Musí být na změnu vztahu vždy dva. Vzhledem k tomu, že už 20 let lidem pomáhám v oblasti vztahu a intimity, tak se velmi často setkávám i se situací, kdy jeden z partnerů chce vztah zlepšit. Přeje si, aby byla lepší komunikace, aby se prohloubil intimní život, aby se zlepšilo porozumění. A někdy máme takzvané štěstí, kdy se oba partneři shodnou na tom, že by chtěli na vztahu takzvaně pracovat a něco zlepšovat. Ale velmi často dochází také k tomu, kdy za ten provaz zdánlivě táhne pouze jeden partner, kdy je to žena nebo muž, který říká, já bych ten vztah chtěl zlepšit, potřebujeme na něm zapracovat, ale partnerka nebo partner nic nechce dělat. Nic ho nezajímá, nic jí nezajímá. Je v takovém případě všechno ztracené? O tom bude dnešní video. Já bych řekla, že je perfektní, pokud se oba partneři shodnou, že by chtěli zlepšit tu či onu oblast svého vztahu, a shodnou se na tom, že do toho chtějí dávat energii, že chtějí zkoušet něco nového. Ale jak už jsem zmínila, ne vždy tomu tak je. A co tedy s tím, když je to například partner, který takzvaně nechce nic dělat? Říká, všechno je v pořádku, já jsem spokojený a nic měnit nebudu, nebo nechci si nic číst, nechci na žádný kurz, nic mě nezajímá. K čemu by mi to bylo, kdo mi bude co radit, a vždyť je to přece tak jako přirozený a nenechám si od nikoho kecat do života, například. Tak potom nám zbývá to, že začneme sledovat, co můžeme zlepšit my sami, aby se zlepšil partnerský vztah. Protože to neznamená nutně, že by on například byl špatný muž, že jsme si špatně vybrali. To, že někdo na vztahu nechce takzvaně pracovat, respektive nechce podle našeho vlastního názoru pracovat, nechce se vzdělávat způsobem, který my osobně považujeme za důležitý, to může, ale zdaleka nemusí být známka toho, že je ve vztahu něco ztraceno. A pokud tedy partner nebo partnerka nechtějí dělat nic, tak nám nezbývá, než začít tahat za tu svou stranu provazu. A i tady máme obrovské pole působnosti. A to bych chtěla zdůraznit. Protože i když je to jenom jeden člověk z páru, který začne něco měnit, tak má velkou moc, má velkou sílu ovlivňovat celé partnerství. A opravdu se může zlepšit partnerský vztah, i když jeden takzvaně pracuje a druhý takzvaně nic nedělá. Já jsem v tomhle ohledu před pár lety byla v takovém období, kdy mě oslovovalo právě hodně žen a říkali, já chci zlepšit partnerský vztah, ale partnera na retreat pro páry nedostanu. Co mám dělat? A já jsem si říkala, OK, tak jak já teda můžu pomoct ženám, které by si přáli zlepšit partnerský vztah a jsou na to sami. A začala jsem sledovat a sepisovat si, co jsou ty body, které my sami můžeme aktivně ovlivnit, tak aby zlepšili ve výsledku i partnerský vztah, ale v první řadě, aby zlepšili náš vlastní pocit štěstí a radosti a naplnění. Protože to je nakonec i cesta k tomu, abychom zlepšili partnerský vztah jako takový. A díky tomu tehdy vznikl kurz Láska je tvůj zdroj. V době, kdy natáčím tohle video, to budou přesně 2 roky. A první Láska je tvůj zdroj začínal 9.9.2020. A teď zanedlouho 9.9.2022 budu otevírat už nevím kolikátý běh tohoto kurzu, kterým v mezičase prošlo 3000 žen. A zažívali velmi krásné změny ve svém životě, nejenom s ohledem na partnerství,
ale i s ohledem na další oblasti svého života. A já vám teď ale řeknu nejprve víc o té partnerské části. A jak my sami můžeme zlepšovat partnerský vztah tím, že měníme něco v sobě. Protože z pohledu ženy základem štěstí, naplnění, radosti v partnerském vztahu je štěstí a naplnění vlastní. A tohle je nesmírně důležité. Tohle je velmi důležité pro každou ženu. Když máš pocit, že by se nějakým způsobem potřebovala změnit partnera, že bys potřebovala změnit jeho chování, chtěla bys například, aby s tebou lépe zacházel, aby s tebou lépe komunikoval, aby byl častěji doma, aby byl aktivnější a tak dále. A v podstatě ti naskakují do hlavy další a další nápady, co by on mohl změnit, aby ty byla spokojenější. A neděje se to. Jo? Třeba mu říkáš, no já bych tak chtěla, kdyby si někdy naplánoval společný víkend a měli bychom nějaký výlet a mně by se tak líbilo, kdyby ty to zorganizoval. A neděje se nic. Jo? Nebo mu říkáš, já bych si tak přála, aby si chodil dřív domů, mohli bychom si spolu udělat nějaký hezký večer, anebo bys mi mohl pomoct s tím a s tím a s tím. A neděje se nic. A takhle by ten seznam mohl do nekonečna pokračovat. A tahle dynamika nás vede k tomu, že my víc a víc přemýšlíme nad tím, co by ten druhý měl změnit, aby my jsme byli spokojené. A dříve nebo později se většinou dostaneme do začarovaného kruhu. Protože máme docela velkou šanci, že ten druhý nebude reagovat na naše požadavky. Na některé možná ano, na některé ne. A nebo vůbec ne. A co mi tedy zbývá? Tím klíčem je, že když tam nefunguje ta, řekněme, součinnost toho druhého, tak jak bychom si přáli, tak já se začnu dívat na to, co můžu udělat já sama pro to, abych byla spokojená, naplněná a šťastná. V podstatě to může vypadat i tak, že na sebe hraju takovou hru, že po tom druhém nechci vůbec nic. A jako kdyby v tom mém životě ani neexistoval. I když tohle není úplně přesné označení, protože ono to není tak, jako kdyby neexistoval vůbec, ale je to v tom smyslu, abych od něj nic nečekala, abych neměla nějakou garanci, že se něco stane, nebo nárok na to, že se něco stane z jeho strany. A začnu žít a prožívat a jednat takovým způsobem, jako kdyby mi ten druhý nic nedlužil. A najednou jsem to já sama, kdo je zodpovědný za to, co je a není v mém životě, jak se cítím a necítím. No a pro nás ženy je krásné to, že my máme vlastně velmi hezký úkol a tím úkolem je udělat maximum pro to, abychom se cítili šťastné a spokojené. Já vám tady k tomu řeknu jeden příběh, který ilustruje proč a jak velký dopad to má, ta ženská spokojenost a to ženské štěstí. A já před pár lety jsem byla v takové situaci, kdy kolem mě procházeli v kavárně tatínek se dvěmi malými dětmi a nesli dort. A ten jeden chlapeček se ptá tatínka, a tatínku, proč neseme mamince dort? A tatínek říká, no je to proto, aby maminka byla šťastná a spokojená. A chlapeček se ptá dál, a proč by měla být šťastná? A tatínek říká, no, protože když je šťastná maminka, tak je šťastná celá rodina. A já si dodnes pamatuju jeho slova, protože v sobě nesou obrovskou moudrost. A skutečně to tak je, že když my ženy jsme šťastné, tak my tu radost a štěstí přenášíme do našeho vztahu a přenášíme do naší rodiny. A možná se teď už někdo z vás chytá za hlavu, protože zejména pro nás ženy bývá tak časté, že si uvědomíme, aha, a já se vlastně snažím a makám na tom, aby byli šťastní všichni kolem mě, aby byly spokojené děti, aby byl spokojený manžel, aby byli spokojení další lidé v mém životě.
A já sama bývám až na posledním místě. Vlastně usiluju o tu spokojenost ostatních a zapomínám myslet na spokojenost vlastní. Velmi často je ta práce pro ostatní dokonce na úkor vlastní spokojenosti a štěstí, protože je to vykoupené únavou, stresem, pocitem zodpovědnosti a tak dále. A tak můj tip pro vás ženy je, abyste si to otočili a řekli si, aha, ok, tak co já můžu udělat pro to, abych byla šťastná a spokojená? Co můžu já udělat pro to, abych cítila radost? Radost v sobě, radost ve svém těle. No a vím, že mnoho žen v té první fázi třeba najednou neví, protože si tak odvykli kultivovat radost a štěstí v sobě. A možná jsi také navykla nejprve splnit nějaký list plný úkolů a odškrtávat, co všechno má být hotovo. A přesně tady v tom je tak důležité se zastavit a říct si, moje otázka nemá být, jestli mám všechno hotovo. Moje otázka má být, jak se cítím. A co bych potřebovala k tomu, abych se cítila lépe. A dát vlastní pocit výživy, ukotvení na první místo. Před všechny ty ostatní položky na tom seznamu úkolů. Na prvním místě je, jak já se cítím. A co potřebuju k tomu, abych se cítila lépe? Potřebuju se třeba na chvíli zastavit? Potřebuju trošku seškrtat ten seznam úkolů, seznam toho, co má být hotovo, co má být zařízeno, co má být uklizeno, uvařeno, odpracováno a tak dále? Co můžu udělat pro sebe, abych se cítila radostně a uvolněně? A z toho pocitu radosti a uvolnění potom tvořím. Z toho pocitu radosti a uvolnění pak pracuji a naplňuji i ty další položky. Ale je velmi důležité si kontrolovat to základní nastavení. Neříkat si v duchu, dělám to dobře, udělala jsem toho dost, ale cítím se dobře. Cítím se dost dobře. A já vám garantuju, že když jako žena začneš věnovat pozornost tomu, jak se cítíš, a začneš dělat kroky k tomu, aby si se cítila dobře a spokojeně, a to stačí už skrz to sebeuvědomění. To není o tom, že by si musela splnit nějakých spoustu položek k tomu, aby pak nastal pocit spokojenosti. To není o tom, že až si odškrtnu tenhle a tenhle a tenhle a tenhle úkol, pak budu spokojená. Ne, je to o tom hledat prožitek uvolnění a spokojenosti právě teď. A třeba k tomu stačí se jenom zastavit a nadechnout, nebo na čtvrt hodinky si sednout a jenom tak spočinout. Ale ta změna je v úhlu pohledu. No a když půjdeme ještě hloubš, tak mnoho žen zjišťuje, že tohle je pro ně těžké. Že vlastně nejprve chtějí mít všechno hotovo. Chtějí mít odpracováno, chtějí mít splněno, chtějí mít, aby všichni kolem byli spokojení a šťastní a nasycení, aby domácnost byla krásná a úkoly byly hotové. A pak budu šťastná a spokojená já, což je past, jak už asi chápeš. A co nám pomáhá tuhle dynamiku prožívání měnit na té vnitřní úrovni, jsou kroky, které vedou k takovému hlubšímu vyživení sebe. A je to kultivace láskyplného přístupu k sobě, citlivosti k sobě, vnímavosti vůči sobě, trpělivosti vůči sobě. A tohle se řada z nás odnaučila. A většinou jsme se to odnaučili už v dětství, kdy jsme se snažili vyhovovat nějakým požadavkům, ať už skutečným nebo domnělým. Snažili jsme se, aby nás ostatní měli rádi, protože v tom dětství nám často šlo o život. Musím se postarat o to, aby mě rodiče měli rádi, protože na nich závisí můj život.
Jenže rodiče pochopitelně také měli své stresy, měli své starosti a nebylo vždycky jednoduché se postarat o to, aby byli šťastní a spokojení. A my jako děti pak máme tendenci brát vinu na sebe. Ale jako dospělí tuhle dynamiku můžeme začít měnit tím, že si to uvědomíme a tím, že se učíme té laskavosti vůči sobě, vnímavosti vůči sobě. Tady se vrátím i k tomu původnímu tématu vztahu v partnerství, kdy mnoho žen má pocit, a on mě nevnímá, on mi nedává tolik pozornosti, kolik bych si přála. A s čím to souvisí? Že já si nedávám tolik pozornosti, kolik bych si přála. Že já například nemám ten respekt k sobě, pak mám pocit, že ani on nerespektuje mě. Že já neslyším sebe a pak mám pocit, že on neslyší mě. A tak vás chci inspirovat, abyste začali být pozorní a pozorné vůči této dynamice ve svém vlastním prožívání. Protože první krok je si zvědomovat. Zvědomovat si, kdy na sebe tlačím. Zvědomovat si, kdy si nenaslouchám. Zvědomovat si, kdy něco dělám přes svou vlastní vůli nebo na sílu. A zvědomovat si ještě neznamená, že to hned nutně musím změnit. Zvědomovat si znamená, že se jenom dívám, co dělám a jak dělám. A začnu si říkat, aha, tady na sebe moc tlačím. A klidně to dělám dál. To je jednodušší, než když se snažíme rovnou ten návyk změnit a rovnou mít něco jinak. No a pak ten další krok je, že se starám o to, abych byla šťastná, vyživená a naplněná. A tady vím, že někdy ženy zůstanou v takovém váku a říkají si, no jo, ale jak to mám udělat? Mám si najít nějakýho koníčka? Vždyť já ani nevím, co mě baví. Vždyť já ani nevím, co potřebuju. Vždyť já jsem tak zvyklá, že se starám o všechno a všechny kolem, že vlastně nevím, co chci já. A nastává období hledání. Nastává období, kdy my zkoušíme objevit to, co nás hluboce napojuje na náš vnitřní zdroj. Zkoušíme objevit činnosti, při kterých například úplně zapomeneme na čas a úplně se ponoříme do, to může být malba, nebo tanec, nebo procházka v přírodě, kdy se ponoříme do toho flow, ve které nám je krásně a my dočerpáváme energii. A někdy třeba potřebujeme hledat a tápat chvíli, než se něco takového pro nás objeví. A znovu chci zdůraznit, jak je důležité soustředit se na to, abychom se cítili dobře a nikoliv dělali věci dobře. Kdybyste si z toho, co říkám, nezapamatovali nic jiného, tak to může být právě tahle věta, kdy se zastavíš a řekneš si, jak se teď cítím. Cítím se dobře v tom, co dělám? A pokud ne, co můžu udělat pro to, abych se cítila lépe? A vyškrtnout ze svého slovníku, dělám to dobře. Dělám to dobře, nahrazovat, cítím se dobře. A já jsem začínala tím, že tohle může nesmírně ovlivnit naše partnerské vztahy. Protože nám to vrací vlastní sílu, vrací nám to vlastní ukotvení, vlastní spokojenost a my najednou na toho druhého člověka netlačíme. My najednou nepotřebujeme, aby on nám něco dodal. Protože už je to naší součástí. A tohle je ve vztahu magické. Protože my jsme najednou v tom svém zdroji, my jsme ve své spokojenosti a to partnerovi umožňuje, aby za námi přišel blíž. A čím laskavější jsme sami vůči sobě, tím laskavější bývá on vůči nám. Čím pozornější jsme vůči sobě, tím pozornější bývá i on vůči nám. A tohle není jenom teorie. Je to něco, co mám potvrzené zkušeností mnoha žen, které procházely kurz Láska je tvůj zdroj
A právě těchto změn si začali všímat. A psali, wow, můj muž se ke mně chová jinak, připravil mi večeři, přichystal mi nádherný večer. Nebo děti se ke mně chovají jinak, nebo dokonce moje kočka se ke mně chová jinak. Opravdu to okolí reaguje na naše vnitřní změny. A my jsme najednou ve větší lehkosti, v plynutí, v radosti a nemáme už takový zoufalý pocit, kolik podmínek by mělo být splněno k tomu, abychom konečně mohli spočinout, ale víme, že jsme spokojené už rovnou. Je to jiný pocit, se kterým vstávám, se kterým ulehám a my díky tomu máme mnohem větší zdroj energie. Jaké jsou k tomu kroky? Ptát se sama sebe, jak se cítím, být k sobě laskavější, pozornější, aktivně hledat a dělat to, co mě sytí a naplňuje. Zaměřit pozornost na změnu svého vlastního prožívání a pečovat o svou radost a potěšení a to, jak kdyby zalije slunce naše vztahy. A pokud byste k tomu chtěli ještě nějaký dodatečný trénink, tak pro vás mám několik tipů. Ten první, já jsem teď víc mluvila na ženy, ale ten první tip je pro ženy i muže. A další tipy jsou pouze pro ženy. Tak co je pro ženy i muže? Je to takzvaný přepis limbického otisku, což je online program, který nepravidelně vysíláme jako takový 5-hodinový mini workshop v přímém vysílání. A aktuální termín v době vysílání je 11.9.2022 od 5 hodin odpoledne. Připojit se můžete na Zoom a projít si cestu, která je velmi hluboká, vyživující a jakoby nám pomáhá, abychom se dostali víc k sobě a abychom uzdravili ty části v sobě, které byly nějakým způsobem zraněné. Díváme se na oblast dětství, na vztah k rodičům, na naše dospívání, na seberealizaci, ale nikoli tak, že bychom sledovali, co se kde v našem životě pokazilo, ale naopak využíváme sílu své tvořivosti, abychom si dosytili a doplnili ty části našeho života, které chyběly, kde to nebylo úplně ideální. Je to velmi hluboký zážitek, který mění naše vnitřní nastavení vůči světu, vůči životu. Tak to je ta pozvánka pro ženy i muže. No a pak tu mám něco, co je jenom pro ženy a vy byste mohli absolvovat jedno, či druhé, či všechno dohromady, protože se to krásně doplňuje. Jednak mám pozvánku i pro ženy, které by chtěly cestovat do Prahy anebo žijí v Praze na kurz Radost a potěšení, což je víkend pro ženy, který se koná 10. až 11. září v Praze. A je to živé setkání, fyzické setkání, kde se jako ženy díváme na to, jak prožívat víc radosti a potěšení ve svém těle a jak opustit nebo vypustit to, co zkrátka není v souladu. A pak je tu jedna pozvánka, kterou bych chtěla zdůraznit úplně nejvíc. A to je pozvánka do kurzu Láska je tvůj zdroj, což je 4-týdenní online program, který provázím od 9.9. na 4 týdny. A je to taková cesta, kterou jako žena můžeš procházet i ve svém vlastním čase. Každý týden se ti otevřou meditace, výuková videa a akční kroky, které pak sama ve svém tempu děláš. A díky tomu se pak mění i tvoje prožívání. Jsou to kroky, které vedou k ukotvení se k sobě, k lásce k sobě. A jsou to kroky, které vedou k tomu, aby se třeba narovnal vztah s tvojí maminkou, aby si se cítila dobře ve svém těle, aby si byla laskavá a láskyplná vůči tomu, co prožíváš. A aby si se jako žena cítila šťastná, spokojená a plná síly. Také v tomto kurzu odpovídám na dotazy účastnic, takže kromě videí a meditací tě v tomto kurzu čekají i odpovědi na otázky žen,
které jsou v tomto konkrétním běhu a já na ně každý týden pravidelně odpovídám po dobu jednoho měsíce. A k tomuto kurzu máš navíc přístup na dalších 5 let. Takže co nestihneš projít v tu danou chvíli, k tomu se můžeš vracet později, anebo i když to stíháš projít, tak se k tomu vracet později, protože z referencí účastnic vím, že se velmi rádi vrací i k jednotlivým částem programu, k meditacím, že si to chtějí projít znovu, a nebo že třeba nějaká část pro ně byla v tu danou chvíli taková náročnější, tak se k ní vrací ještě znovu s odstupem. Tak to je ze srdce pozvánka pro ženy. Zapojte se, je to hluboký, krásný, transformační program, který má velkou sílu a není vázaný na nějaký pevný čas, kdyby musela mít čas, protože ty si otevřeš ta videa, meditace v době, kdy tobě to vyhovuje, ať už je to ráno, v poledne, večer, anebo když by si potřebovala, tak něco můžeš pak i s odstupem vstřebávat a prožívat. I po tom jednom měsíci, kdy zažíváme ale takovou aktivní, stmelenou energii těch žen, které do kurzu vstoupily. A je součástí toho kurzu i pozvánka, nikoli povinnost, ale pozvánka vstoupit do uzavřené facebookové skupiny, kde se pak sdílí hodně příběhů, hodně krásných zkušeností, hodně bolavých zkušeností žen. A je to prostor, kde můžeš ucítit, jak i příběh léčí. Ať už se do něj zapojíš aktivně, jako žena, která sdílí, anebo jako tichá pozorovatelka, tak můžeš zažít tu léčivou sílu sdílení. Tak, jak jsem říkala, moje srdečná pozvánka, a protože tento kurz pořádám jenom jednou za delší dobu a vím, co udělal pro tisíce žen, které v něm už byly, a moc bych si přála, aby ta ženská spokojenost a štěstí byly v naší společnosti všudy přítomné. Protože, jak už jsem říkala, šťastná žena rovná se šťastná rodina.